Ahoj, v dnešním videu si ukážeme, jak velice jednoduše vyčistit zavirovaný počítač. Takže máme tady jeden notebook, v kterém je virus, takže začneme tím, že ho takhle jednoduše zapneme. Ono to bude docela dlouho trvat, než naběhne. Jinak zkoušel jsem to asi u třech notebooků a u všech to fungovalo na 100%, takže je to velice jednoduchý a levný způsob, jak z počítače odstranit veškeré nežádoucí soubory. Dává si na čas. Tak. Trvá mu to. Ještě chvilku. Tak. Už to vypadá, že je v podstatě připravený na očistu. Dobrý, už to naběhlo, takže teď začneme teda čistit. Tak. Takhle čistíme. Hezky. Všecko, jo. Ještě chvilku. Tak a je to. Počítače vyčištěný.